Čau, já jsem Syneček 11 z Gamekeepers.cz a já vás vítám u dalšího pokračování ze hry GTA 5. V minulém díle jste viděli. Možná není nejrychlejší, ale je to zase takový dost hezký. Vypadá to prostě dobře a zajímá mě u toho, jaký tam budou možnosti tuningu i celkem. To je fakt super, tohle prostě všechno zdarma. No pohoda. Kdyby nám to nedávalo žádný prachy a počkej, já jsem se na to ani nedíval. Ale jo, dáme ten custom. S tím to bude jiný. No, to vyfotíme. Oh. OK, to uložím. Počkej. Co? Budeme si hrát na to, že jsme novináři prostě, jo, my jsme novináři tadyhle, jo, a tadyhle jdeme natáčet nějaký dokument. Tadyhle dovnitř. A to šlápnem. Bacha! Dobrý, těsně, natěsno, dobrý. Jsem říkal, my se všemu vyhneme, no, v pohodě. Tenhle ten let's play je v jedné věci takový trošku speciálnější, protože jak jsem zmiňoval už v jednom random vlogu, tak jsem se rozhodl, že i díky tomu, že mám rychlejší internet teďkon, takže budu vždycky natáčet videa sice ve Full HD 60 fps, ale potom je budu upscalovat při editu na 4K 60 fps. Možná si říkáte, k čemu je to vůbec dobrý, když to je vlastně normálně hraný a natáčený ve Full HD. Tak je to hlavně kvůli tomu, že limit pro Full HD 60 fps na YouTube je, pokud se nepletu, 12 megabitů a za sekundu a pro 4Kčko 68 megabitů za sekundu a prostě když se to upscaluje, tak to vypadá jako na 4Kčko, tak to prostě vypadá na YouTube úplně mnohem líp prostě, protože tam může být mnohem vyšší bitrate, takže díky tomu prostě může být tadyhleto video kvalitnější, takže když si dáte tadyhle ty videa, co budou takhle dělaný, tak poznáte, takže tam bude napsáno 4K u toho hvězdička a potom 60 fps, takže to video není ve 4K jako natáčení, ale je tam ta kvalita 4K kvůli bitrateu. No takže každopádně doporučuji, pokud vám to utáhne komp a net, tak si zvolit kvalitu 4K 60fps, pokud vám to neutáhne komp nebo internet, když tak si můžete nechat to třeba chvilku načítat nebo tak, tak můžete zkusit třeba 1440p, uvidíte sami, každopádně musím říct, počkej co, the mission has been disrupted, hurting lighter to start the mission, jak to, co se tady stalo jako, můžete mi někdo říct, co se tady stalo takovýho, že to jako už nejde. OK, víte co, zkusíme, já jsem tady strašně jel předtím, protože jsem si přetahoval soubory, tak jsem zrovna s Franklinem se projel tadyhle s tím naším autem, ale každopádně, dobře, no tak si to přepnem třeba na, já nevím, Michaela, uvidíme, pak si to přepneme zpátky a už to třeba bude v pohodě, nevím, co se tam jako stalo, je to divný. Jo a co jsem neřekl, kolik může být bitrate u 4K 60fps, tak může být, myslím, že 68 megabitů za sekundu. Nebo to jsem řekl teď, nevím, no každopádně to opakuju, takže prostě to bude úplně mnohem vyšší kvalita. Já jsem původně chtěl nahrávat videa už ve 4Kčku normálně všechny, jenomže za první většina lidí to 4Kčko stejně nemá, takže 4Kčko jako takový by pro ně smysl nemělo, ale Full HD v takovýhle kvalitě s vyšším bitratem to si prostě může pustit kdokoliv, nebo ne kdokoliv, protože všem to neutáhne komp, ale prostě nemusí na to mít člověk 4K LCčko, takže ať máte Full HDčko nebo i HDčko, prostě tak to tam bude vypadat fakt dobře, takže nemusíte mít na puštění 4K rozlišení 4K obrazovku, to vůbec. Tak, zase si to přejdeme zpátky na Franklina a uvidíme. Takže jak jsem říkal, vřele doporučuji to nastavit vždycky na tu nejvyšší kvalitu, pokud vám to komp utáhne. Ty vole, kam jede? To je blázen. Hej, počkej. Aha. Teď už to tady není vůbec ukázaný. Hej, to je divný. Nevím, co, proč to tam tak dobře. Dáme to ještě za Trevora. Uvidíme, Franklina necháme někam ujet. Je to prostě divný. Když tak tam zajedem tadyhle s Trevorem, kde seš zase, Trevore? Co tam děláš? Já jsem čekal, že budeš někde blízko, zatím to teda tak nevypadá. Super, no. No. Tak super, no, tak takhle pojedeme na misi prej asi. OK. Ještě s FIB. Dobře, to je v pohodě, ale nic se neděje. FIB. Doufám, že to není moc daleko teda. A víš, že jsem strašně jako chtěl tam dojet, aby jsme tam pak nemuseli jet, jenomže ono to zmizí záhadně. Dobrý, no nic, nevadí. Stane se prej. Takže jdeme, jak jsem rozrazil tu bránu. OK, nastup si do svého super ultra úžasného pick-upa.
a pojedem tam. Hele, trošku si něco pil, tak doufám, že to zvládneš aspoň nějak jako udržet. Udržet na silnici to auto snad, no uvidíme. Dobrý, v pohodě, trošku škrábanec, ale nevadí, no tak jako úplně blízko to není, ale nevadí. Hele, pojedeme speciální Trevorovou zkratkou, ta spočívá v následující věci. Ano, v pohodě, trošku se to překulilo. Ajajajajaj, ještě že jsou zřejmě ty trubky, co máš? Na střeše dost pevný. V pohodě. Dobře, tak to asi nebyl úplně nejlepší nápad, ale to nevadí. Ještě bych si to zkrátil. To je zkrátka jak něco, no možná, že bychom tam už bývali byli, kdyby jsme jeli normálně po silnici. Ale co no. Dobře, jedeme tam. Ještě jenom nechci, aby to dopadlo jako u 4K, normálně reálního 4K, když jsem nahrával, že jsem o tom mluvil skoro celý video, jakože to je prostě různý věci o tom, ale jenom chci zmínit, že pro tadyhle ten bitrate, nebo v tadyhle tom vyšším bitrateu a s tím 4K s hvězdičkou, jak to budu značit vždycky v názvu videa, tak plánuju teď nahrát všechny videa, pokud teda se něco nestane, jakože by to z nějakého důvodu nějak nešlo, nebo dělalo nějaký problémy, ale prostě... No, už o tom teď nechci mluvit, každopádně prostě je to super, úplně ta kvalitka je úplně něco jiného. Ten bitrate prostě opravdu dělá hodně. Tak jo, ale jedem. Šlápneme na to a možná tam za chvilku dojedem. Vezmeme to tady přes hory, v pohodě. Jo, možná by si mohl vzít helikoptéru. Wow, v pohodě. Ty vole, ono si to vždycky převrátí na střechu a jede po střeše dolů. Jeď chvíli. No, konečně. No dobrý, tak jeď. To doufám vyjede ten tvůj krám. Tyjo, Trevore. Ty to musíme vytunit, když ty teď moc peněz zase nemáš. I když možná, že už bys vlastně nějaký peníze mohl. Tak jo, vytuníme to Trevorovi, ne? Nemůže, třeba když to... Počkat, schválně, tak když to vytuníme u Franklina, tak třeba za to taky nebude muset platit. Ale trošku se obávám, že stejně bude muset. No uvidíme, hele, uvidíme. No uvidíme, jedem tam, hele. A možná potom skočíme na letadlo ještě. A zkusíme to tadyhle Trevorovi vytunit, protože přece on s tím jezdí celkem často. Jo jasně, no dobrý, přes střechu, v pohodě. Už jenom ten servis bude stát asi hodně, pokud to teda nebudeme mít zadarmo. Jakože v tadyhle tam servise, když si to koupil Franklin, že má zadarmo tam upgradey a servis a všechno Franklin, to už víme. Ale jestli tam bude mít zadarmo věci i třeba Trevor, když to není jeho, jestli mu to jako nějak ten Franklin umožní. To nevím, to se uvidí. Jo, zdá se, že už nějak drží ten volant rovně. Už se zdá, že to pochopil, nebo pochopil, že už trošku mírně vystřízlivěl, takže v pohodě. Je to pohodička a už se možná i bez nehody dostaneme do cíle, ale to bych radši ani netvrdil, protože všichni víme, že to tak není. Ehem. No nic. Ale jako ono se, když se tohleto auto vylepší, tak by to mohlo být lepší. Třeba se tam bude dát koupit i střecha, co já vím. Uvidíme, můžeme mu to i přebarvit a všechno. My jsme to nechali zatím takový základní a ono přitom prostě tadyhle ty auta těch charakterů se tam vyskytují celkem často, takže není vůbec na škodu to prostě nějak opravit nebo tak. Tak OK, dobře, asi jsme zvolili opravdu super cestu, hele, navigace nás vede tudy. No dobře, budem ti věřit navigace teda, ale co, kudy nás to vedeš teda? No to ne, tam se nechci motat ani náhodou. To jsme prostě rovně, v pohodě. To nebudem nějak komplikovat si život, tyjo. Nevím, jestli to byla jako nejkratší cesta, nebo z jakého pozor, jelené, srnko, nebo co to bylo. Prostě ty někdo se čtyřma nohama, možná pár nohama, který jsem ani neviděl. To co bylo, jak nám ulítly ještě ty dveře. A je, už to začíná, co se tady děje? Nějaký random event, nebo co? Co, proč? Co? Tak to nebyl dobrý nápad. Ty vole, to si dělá ze mě srandu. No tak vstáni aspoň. Ty vole, teď jsme si to chtěli vytunit. To není normální tohle. To snad ne, kde seš? Ty vole, to nestřelím ani náhodou. No to ani náhodou. Tak to ne tohle. A ještě kdyby jsme aspoň nespadli na zem. Tak to je váj tohle to ale. To je silně v háji, aspoň že to je to personální auto, takže by nám to mělo ukazovat. Hej, my ho doženeme, ale musíme si tadyhle získat nějaký auto rychle. Doženeme ho a odvděčíme se mu. Jestli to teda do té doby nějak neprodá. No prostě to ukradneme, nezájem prostě. On není tak daleko. Takže bacha, nějaký auto rychle. Teď tam proběhlo něco přesně, co dobrý, no. Ty, já nechci jet karavanem tam. No to je dobře, no, ale... Vystup z auta. Ty vole, vždycky spadneme na zem.
Kdo zase tady po nás jde? Ach jo, to nám to hezky začíná, my si chceme jenom... Ty vole, nějaký, ten jde na nás, ten pes, nebo co to je? No tak to je super, to nám to fakt hezky začíná tadyhle. To je fakt dobrý, no. No jasně, auto bez řidiče nás srazí. No to ne, tohle. Rychle, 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 naskoč, hele, jedem pryč odsaď, prostě kašlem na to. Prostě kašlem na to, hele, jedem. Dobrý, tady to otočíme nějak, možná. Ej, to auto zmizelo. To naše auto zmizelo. Když mu ukradl to jeho auto, tak kde teď bude? To vidím jako celkem problém, ale. To mě docela zajímalo, kde to auto bude. Takže on asi prej nemá svoje personální auto už. Nemá prostě, no. Třeba tady někde se to najde. Protože jsme ho nemohli dohnat, protože jsme tam měli samý komplikace. No to je super, vážně. No nic, tak si zajedem na letiště, abych to viděl jako nejlepší nápad. Ono se tam někdy objeví, asi po nějaký misi bych to tak čekal, ale... Zrovna když jsme tam dojeli, tak nám to musí někdo ukrást. Kašlem někdy, kašlem příště. Nás strašně, že jako ať ho sveze, no a on nám to tam ukrást. Měli jsme na ní kašlat, nezastavovat, tak jo. A nevím, proč se to dostalo záhadně svek. Jestli ta helikoptera nám nějak prostřelila pneumatiku, nebo co se stalo. No každopádně radši jedem. Šlápnem na to, kašlem na všechno. A bacha, zeď. No to je super. Takže betonová zeď. To je malinko komplikace, bych to tak jako viděl. Ale dobrý, dobrý, v pohodě. Tak. Pojedeme tady nakonec té runway a tam snad bude nějaký letadlo nebo něco, čím jsme mohli vzlítnout a uletět jim, protože nás tady už štvou. Něco tady musí být, minimálně ta Trevorová klasická helikoptéra. Co má ještě takový custom barvičky na tom. No a letadlo tu je, ale možná radši vezmeme tu helikoptéru. Bude lepší, ono se s tím bude dát líp znést teďkon při těch komplikacích, co tu jsou. Tak rychle. Dělej, vzleď. Dobrý. V pohodě. Tak, super, můžeme ulítnout. Tak jo, tak se tady trošku otočíme a poletíme pryč. Jakoby směrem na to Bčko, ale ne úplně, ať radši nejsi útečem policii, protože oni by třeba měli keci, že jsme nějak zas narušili tu misi, nebo já nevím co. Tak ať se tadyhle z těch keců zbavíme. Ať je to pak bez problému. Tak nějak poletíme, tyjo, radši trošku vejš. Ale ono, no, nevím, jestli by se nás všimli, ale radši trošku vejš, to nebudu diskovat, rychle dopředu, tam je na dálnici nějaký policie, nějak to v pohodě. No, tadyhle nad těma horama nás už nikdo jen tak neobjeví, pokud tady nebude nějaký teda jako strážník na dovolený, nebo já nevím co. Ale to se doufejme nestane. Uvidíme, hele. Dobře. Tak poletíme rychle, co to tu máme, tam radši na to nepoletíme. To by taky nemuselo být dobrý, to není to takový to, jo, to bude taková ta základna, jak jsme tam dělali i jeden haste, já myslím, že to je ona, určitě jo. Já si myslím, že to bude ono. Tak jo, už jsme unikli policii, takže v pohodě a doufám, že to nenaruší teda helikoptéra. Nevím, co to předtím bylo, uvidíme, snad to nenaruší. To třeba byla nějaká chybička jenom předtím. Tak, trošku klesnem. Co zase? Has been disrupted? Jakože narušena to znamená, ne? No to je super, to je jako kvůli tomu, že jsem tam letěl helikoptérou. Já nějak nechápu teda proč. What? Tak četl jsem teďkon si o tom a co jsem přečetl, tak prej s tím měli lidi taky nějaký problémy. S tím, že jim to tam psalo tuhle tu hlášku a co prej pomůže je najmout si taxíka a přeskočit na tu lokaci. Jako přeskočit tu jízdu, tak to zkusíme, no. Uvidíme, hele, teď se nám tam objevilo znova Bčko, tak uvidíme, jestli to náhodou třeba nepůjde. Ale myslím si, že spíš ne. Je to prostě divný, nevím, co to tam je jako za problémy. Ale zkusíme to teda ještě. Si náhodou to třeba nepůjde, ale třeba. Vypadá to celkem nadějně. Ty vole, bacha. Musíme dávat pozor. Jo, už to vypadá, že by to mohlo vyjít. No, trošku přistaneme opatrně, no, v pohodě. No, trošku se to rozseká ta vrtule, ale to je dobrý. No, dobré, tak jo, tak možná to ani nebudeme potřebovat. Zdá se, že to konečně vyjde. Oni jsou tady, no, pohoda. Hello, Trevor. What kept you? Business, Michael, business. Alright,
I'm the CEO of a big international corporation. It's very time consuming. Nothing, of course, you'd understand, being a gentleman of leisure. Oh. You know, Franklin, if there's one thing that you're gonna learn from being around us, plead just fucking insanity. Then they can't fry you. If you want something done, go to the busy man. This rich fuck is useless. Hold on, man. Could y'all knock that shit off? Oh, look! Fucker. Boys, your boys, it's the feds. Hey, where's the other three? What other three? We told you to bring along six. This is a six-man job. No, you didn't. Dave did? No, Dave didn't. You said you'd do it. That is a frickin' lie. I do not get things wrong. All right, great. Then we're out of here. Let's go. You three can do it alone. And I fuck you. You do your own dirty work. Hey, I do my dirty work every day, keeping the country safe from scum like you. And you're doing a great job, sir. Hey, you want this job done? Then come with us, huh? Come on. Come on, Mr. Leisureware, Mr. Depressed Accountant. Let's go save America. Who the fuck are we saving it from this time? This is the real deal. My sources are convinced there's a plot in international affairs, you know, the agency, and they're using this facility to make a serious nerve toxin. Bullshit. Yeah, which they plan in their mind-blowing insanity to let a major terrorist release on a metropolitan area so they can continue to get funding. Nothing increases funding for fighting terrorism more than successful acts of terrorism. So let me get this straight then. No, there is no getting it straight. That's the point. Now we're doing this. You two are on getaway. Fuck off and make it happen. Michael, you're with us. What size flipper you wear? Agent Norton. Been a while since you were in the field. The sight of you in neoprene is something we save for our worst enemies. Shut up, I'll be fine. And you, get in. You're driving. Follow the coast. Mm-hmm. OK. Dobře. Tak jo, plujem tam. Takže tady všichni takhle v oblecích, nevím co přesně zařizují teďkon. No wisecrack. Franklin a Trevor. No fucking cliches. We're fighting for the freedom of the people today. Don't lecture me on patriotism. You've been living outside the system too long. Social responsibility's a joke to you. So maybe I redeem myself, get killed in the process, huh? That old bullshit. This is the bay. Tak jsme tady. You can get in through the discharge tunnel. Here goes. Jo takhle, potapěči, no jo. No tak to uvidíme, to jsem zdravej. OK, tak se potopíme taky, no. A dokonce máme světla. Tak snad máme dost kyslíku. Jo takhle, světlice. Tak jo. Asi aby našli potom cestu k té lodi, nebo nevím. Tak ale musíme za nima, ať se nestratíme. Teď nám to tady neukazuje kyslík, nevím jestli to je udělané tak, že tam to prostě kyslík jako neukazuje, že to je prostě neomezený, nebo jestli to prostě fakt jako ubývá tak pomalu, že to tam není vidět, nebo já nevím. OK, tady tunel takovej. Taký tajnej tunel. Jo, takhle jo, OK. No tak řezej. Jo, takhle dokonce mi to budeme... Cože? Jo, mi to dokonce... Hej, to je fakt hustý, tohle bych nečekal, že tady budem... Já ještě myslím, že jsme něco tam trošku nedali, no dobrý. My to fakt musíme takhle řezat, to je hustý. Dobře, tak budu to radši dělat myší, ono mi radili, že to můžu dělat i VASD, ale lepší je to dělat myší. Určitě. Tak, ještě trošku takhle. No, dobrý. Stoupe. Dobrý. Už nevím, jestli tam to stačí úplně, no, radši bych to ještě trošku projel. Ještě trošku radši, tak. No, uvidíme. Uvidíme. Jo, my dáváme i palivo, do, a je to mi nějak nedošlo. No, ale to je dobrý. To se zvládne snad. Uvidíme, jestli, ono možná když to svítí zeleně, tak to už... Teda když to už nesvítí zeleně, tak už je to udělaný, možná.
Těžko říct, uvidíme. Ono asi stačí jenom držet, ono tam nemusíme bojovat, asi ono zřejmě stačí držet prostě myš na tom zeleným a ono se to tam už udělá nějak záhadně, OK. Tak dobře. Tak pak to je v pohodě. Protože já jsem to tam strašně nasměrovával, abych to jako že dal po celým tam přesně, ale tak to asi ani není potřeba. OK. OK. No a paliva máme v pohodě dost, to máme, no, no, spíš tak, ale jo, máme ještě rezervu nějakou, to je dobrý. Teď máme tak půlku. Takže to je akorát. Tak. Teď je ještě o to, jestli to bude stačit, ale tak snad jo, budeme muset prostě. Jako takhle, takhle rozřezaný, OK? Tak, rozstavený. Dobrý, v pohodě, v pohodě. Tak, ještě pár toho tam, dobrý. Tak a tadyhle, to by snad mělo stačit. Pěkný. Ještě světlici. Pohodička. OK, tak máme doplout tadyhle do laboratoře. No tak to jsem zvedal, jak to tady proplujem teda. No dobře. OK, no. Nejsem si úplně jistý, jestli ta voda bude úplně čistá tady. No nic. Dobře, jak to nebude zase nějaká úplně ultrašpiná voda, tak to je dobrý. Tak to je v pohodě. Určitě jo. Tak tadyhle. Půjdem, tyjo, my jsme nějak pozadu, nevím. Tady musíme proplout skrz tu vrtuli vždycky. No tak. Dobře, tak dolů, no. Tak to trošičku nevyšlo. No tak půj. No dobrý, sláva. Dobrý, na nás čekali dokonce. Tyjo, co dělají, oni plují úplně přesně nad sebou, nebo co? OK, ale hodní, že na nás počkali, aspoň že tak. Jediný štěstí máte. Jinak bysme vás v tom tady nechali a nevím, co byste si poradili bez nás. No. Tak to proplujem tudy. Bacha. Oh, trošku se tam jaksi seknul o tu hranu, nevadí, o ten strop. A to je dobrý, to je v pohodě. Se zvládne. Už je dokonce předháníme, tyjo, to je takový závod, akorát že tady vždycky, a jo, dobrý, propluli jsme to dobře. Tyjo, jak to bude ještě dlouhý tadyhle ta, tadyhle to. Wow. OK. Taký tajný, tyjo, jak se tam třepe ta voda, to je, že to je tak teplý, nebo že to, nebo jako proč. Dobře, plujem tadyhle radši přesně jak oni, dobrý. Konečně povrch, OK, tak rychle k žebříku. No, tak to bylo dlouhý plavání. Teď jsme tajně velmi. How are we? Huh? We ready? I was born ready. Let's do this. Come on, Dave. What's the plan? Hey, hey, hey. We locate the toxin and action our escape strategy. That's what we got. Great. Lead the way. Bank robber, set your phaser to stun. Okay. Dave, you're on point. I'm leading from the rear. Against the wall, quick. Rachi. Whoa, whoa, whoa. Sooner we're done, the better. Dobrý, my máme paralyzér, to je hustý. Máme paralyzér tady. Rachi, hele. Sorry, kámo. Dobrý, to je jenom chvilku obráčí v pohodě, no. A je to tichý zároveň. Pro jistotu, možná jsme nemuseli, ale radši, víte co, protože... Máme zmáčknout tlačítko, nebo jak to tady funguje? Aha, někoho tu máme. Tak to se připravíme. Dobrý. Dobrý, my pojedeme s ním prej, OK, v pohodě, dobrý. A je. Bacha, bacha. Tak. A OK, musíme sejmout, musíme sejmout. Dobrý, dobrý, v pohodě. To se zvládne. Tak. Ty vole, koho prvního? Toho vzadu. To je jedno, ale. Dobrý, ale v pohodě. Obráčen, dobrý. No, už leží. OK. Radši.
Dobré, tady nikdo není. No ano, tam jsem přesně chtěl, aby se skryl, no přesně, dobrý nápad, to jsou vždycky ty dobrý nápady, no. Tak jo, jdeme. V pohodě. Take cover. Aha. Co? Ono, já jsem chtěl dát oba tímhle, ale ono je se sejmul, ale doufám, že tam měl aspoň tlumič. Ale jako v pohodě. Jasně. Dej to tam. Co se děje, co tady nějaká společnost, máme tu společnost, jo? OK. To bych viděl jako problém. No, dobrý. No, díky. Tak, v pohodě, tak. Dobře. Tak doufej, že to nedostřílej při tomhle třeba. Máme nějakou jinou zbraň? Máme. To je special ability, jo jasně, special ability, že můžeme. Tohle bych tohle už začíná velký problém. Protože... OK, tak to svět... Vezmu už něco jiného. Nemáme něco se světlem. Jo, počkej. Tohle má, rychle, čím se rozvěcí? Ečkem? Ečkem. No, dobrý, kam jsme to střelili, nevím, ale to je jedno. Dobrý. Doufám, že to máme dobře skrytou, tu věcičku, co máme. Oh, bacha. No, dobré. Nic moc teda ostrá na to, co to tu máte všechno. Asi s tím nějak nepočítali, nebo já nevím, možná mají největší ostrahu zvenku. To by se měli asi co nejrychleji poslat, ale to jako nechci jim jako rodit, je to jako na nich. Dobrý. To se tam děje. Ty vole, tam bude něco většího. Dobře, asi by bylo dobrý docela chytrý se skrejt. A nevyčnívat tam tolik. Halo, vystřížila mu nebo ruku aspoň, no dobře, aspoň něco. V pohodě. Tak, ještě tady máme, jo tady, no pojď se, no v pohodě. Co to je za kravál tady? Ty mají zavřený opice, můžeme jim pomoct a pustit je ven. Asi ne, co? Jo, to je tam ten, OK. Já bych je celkem klidně pustil, kdyby to šlo, ale to asi obávám se nejde. Takže asi nic to nebude, OK, ale co to tady máme? No, dobrý, v pohodě. Sorry, ale zřejmě to nejde vám pomoct. A proč tak svítí ta... Jo, to byl jenom odraz, asi z tý... Nemůžeme rozstřelit ten zámek třeba? Asi ne, co? Škoda, tyjo, to bych celkem udělal klidně. No nic, ještě by nás sejmuli, kdo ví, co by se nám stalo potom. Jo, tak, tak jo? Jo, takhle, okej. Okay. Myslím si, že by to v reálu neotevřelo, jsem viděl jeden takový test. Kolik střel a jaký ráže je potřeba na otevření zámku. A tohle to by rozhodně nestačilo. No nic. Dobrý. Tak jo, rychle. Ty vole, on je skoro zraný. Dobrý, rychle, skrej se. OK, tak to malinko nevyšlo, ale v pohodě. Dobrý. A tady máme někoho. Ty vole, neles mi tam, když tam... Ach jo. To byla brkovnice, ne, ty jo. On tam musel vlíct, že jo, zrovna přesně, ach jo. A doufám, že nás to tam hodí někde blízko. Kde to jsme zase, co se tady děje teďkon? To je teprve, jak jsme to sebrali? Dobře no. Tak jako co mám dělat no? A dobrý, sorry kámo, v pohodě. Já kecám, není to kámoš, tak si dělám srandu. No dobrý. Vezeme to v rychlosti schválně. Ještě radši pojistka, dobrý. Kolik jich tu je, no ale to je v pohodě docela. Tak trošku se skryjem, dobrý, nikde nic, OK. Trošku nás prozrazuje to světlo, ale co no. Tak.
Dobrý. Pohodička, tak teď si skrýjem tadyhle. Nikdo? A jo, máme tady někoho, máme tady. To bylo docela rychlý tohle. Ale to ještě není všechno určitě, protože tady máme ještě svině, dobrý. To jsem úplně v rychlosti, ne? Úplně proběhneme nejvíc. Tady máme někoho, myslím si, máme. Akorát jsem nečekal, že bude tak blízko, dobrý, v pohodě, jsem se nedíval ani pořádně na tu mapu. Tak, ještě trošku kousek, tak ano. Tak ten to nedal, ten to trošku neodhadl, tu situaci. Ty vole, tam chci, abys běžel. O, vem si, lékárničko radši, OK. Tak, dveře. No, dobrý, dveře, otevřu ti to, dobrý. Počkej, on měl brokárnu nebo ne? Ne, já myslím, že ne. Ale nevím, to je jedno. Protože kdyby brokárnou, tak to by to asi otevřilo. Jako. Ajajaj, dobrý. Ty vole, rychle, běž. Uměte mi z cesty. Dobrý, musíme se skrýt. Ty vole, tahleta svině. V pohodě. Se zvládne, možná. Ale jich tady celkem dost teda upřímně. Celkem hodně dost. Ale dobrý, to se zvládne. Hlavně ty zbrokovníci, ty jsou nejhorší, to. Jsou největší svině, vždycky. Tyhle zase tam vběhne, tyjo, zase nás tady pak někdo sejme kvůli tomu, v pohodě. Ale jo, teď to šlo celkem rychle. Teda ještě není po všem pořád, jo, ale jako... Už je to lepší, no dobrý. To je armáda nebo co? No asi jo, vypadá to tak. A je. Tak rychle. OK, máme to dát sem. Here we go. Get her on ice before the sell by. Okay, steady. Easy does it, Em. Just as I was getting used to having the apocalypse in my pocket. There you go. Phillips is on his way. Good. Get this thing ready to move. I'm just a couple clicks out. Is the package ready? No jo, co jiného by dělal Trevor taky. I can't believe they spent the tank from the Polito job on this chopper. The flying pig rig. And we need a flying pig rig right now. OK, samozřejmě to zase musíme hrát za ním my. Ale to je jedině dobře, aspoň si to za ním užijem. Tak jo, rychle letíme. Jo, oni tam dali i světlici, koukám. Aby jsme to jako našli. To jako tam žádná ochranka nezbyla, jo. Ale řekl bych, že tam brzy něco se dostaví. Tak no, super, díky té světlici nic nevidíme. No, už vidíme ten kontejner, dobře. Ano. A dobrý. Jo, jenom takhle, jo. No zatím. Co dělá? Jo, takhle. Jo, takhle, ty vole, to je. OK. No jo, svině, ty vole. Ještě se střelil schválně do nohy, ty jo. To nebyl ale jeden z těch lidí, co tam byl, jako co tam přišel i ve 4. Mně to tak přišlo. Mně to tak fakt připadalo, jako ten, jak se jmenuje, UL Paper, nebo něco takový. Fakt mi to tak přišlo, že to je on. Že ten stín letadla, ne? Kde je to letadlo? What? Samotný stín letadla a letadlo nikde? Dobře teda. A to nás nebude nikdo pro následovat, jo? No tak asi ne, v pohodě, proj. Bych to tady trošku hodil, víte co, no. To stačí hodit. Jo, asi to máme dát na ten nákladák, předpokládám. Na ten návěs. OK, tak opatrně. Dobře, nevím, jestli jsme přes jako ty správní lidi, co by to mohli nakládat, ale tak dobře, no. To se zvládne, to bude dobrý, možná to trošku odřem, ale co? Jo, takhle. Ty vole, jak to tam spadlo. To si nejsem úplně jistý, jestli byl úplně dobrý nápad, ale tak jo. No, dobrý. V pohodě. Tuhle přistanem tady, jo. Tohle je trošku kousek takhle. No, dobrý. Ty vole, to musí být, jo, už myslím, že to musí být přesně nějak. Ale dobrý, takhle jim to prý stačí.
chemical weapon in there, right? If it even is a chemical weapon, hell, it could be shaving cream for all I know. By the way, next time you're getting wet. Oh, but there won't be a next time, will there, Davey? There never is. I'll do my best for you. I always try. Yeah, well, maybe this time we'll get lucky. Maybe this time Steve will succumb to the strains of enhanced interrogation techniques. Interrogate him? Are you insane? They're probably decorating him right now. Hey, Davey, your boys at the agency are onto you, remember? Huh? You and Stevie. Just try and keep your heads down. Yeah, putz. What's this? Oh, fucking A. Yes! What's up, man? My days in the wilderness are over. Lester, he settled up with that crazy Mexican motherfucker. Gave him the artifact. Now, as long as Trevor handles the wife, we're good. But what about him, man? Yeah, fuck him. He likes the desert. Besides, we do one big score, we're all gonna have to go our own separate ways anyway. Oh, man. I can't wait to get back to that movie studio. Yo, all right, man. Well, shit, I'll holler at you later then, all right? What a shit show. I'll tell you what, you could take this desert and stick it. My life may be a world of pain, but from here on out, it's gonna be cool, comfortable, air-conditioned pain. Take it easy. Okay. No, yeah. I had a wonderful time, Trevor. But we both know I made a vow to my husband. I know. Uh-huh. You have a great pain inside you, but you are a beautiful man. I've never been so happy, so sad in my life. You have a beautiful way with words. For some reason, everyone I love abandons me. I am not abandoning you. Whoa! I am going home. You street, you! I know. Tak jo. Taký závazem. Ne domů ještě, dajle. Jo, ta jídle bude proběhne pravděpodobně výměna. Nějaký farmhouse. A nebo to je tamto, jak tam byl on? Teď nevím. Buď je to takovýto místo, kde jí i přivezl předtím. Trevor, anebo to je přímo tam, kde bydlí. Jedno z toho to bude. Jo, tak to je, ne. No, jo, to je to, kde bydlí, jasný. No. Stay. You better treat her right, man! I will, amigo! Yeah, otherwise... The other ear! Of course! The way I see things, you and me and Michael, we're friends now. Good friends! Such good friends that we will make a great effort to avoid one another. That's fucking perfect! Thank Michael for the statue! It is exquisite! Yeah. Yeah, I will. OK. Ty tam byly slyšet v dálce poldové. No nic. No. Trevorovi bude prý asi smutno, no. Jo, to oni jsou tady poldové, aha. OK. Tak to poldové trošku nedali, no. Čekat, schválně, co mají v plánu tamti. Co mě post... Počkej teda. Jo, takhle, takže oni šli tři, ale tenhle ujel s těma autama a vykašlal se na ně. Tomu se říká spolupráce teda. A kdo to tam... Co dělají? Hej, to jsou blázni. Teď najednou začali zdrhát. Tenhle zdrhá tady. Budeme ho sledovat schválně. Co má v plánu. Tady ukradne něco určitě. To je jasný. To co dělá. Kam to běží. To si chce zahrát golf nebo co? What? A seš váji, no. Hej, teď nenápadně. Uděláme nenápadnou věc. Pomůžeme tadyhle policii.
Čauky. Co? Jeli. Wow, takhle. Ty vole, tak to ne, to nedáš. To nedáš. No dobrý, v pohodě. On tam vytáhl, já jsem zapomněl, že oni mají vlastně bouchačky. No nic. Co tadyhle ten má problém? To je ten druhej, ne? Jo, je to ten druhej, ale taky to nedal. Stačila jedna rána a je po něm. Počkej, on má půl mega, tyjo, on má půl mega. No, v příštím díle si určitě vytuníme tohleto auto, to už v tomhletom díle neuděláme. Každopádně já se s váma rozloučím pro tohleto video, pokud se vám video líbilo, určitě odhodnoťte video lajkem, pokud chcete informovaní o dalších videích z kanálu Gamekeeper, se nezapomeňte dát odběr nebo subscribe, dole v popisku videa, když tak najdete všechno důležité, jako je facebooková stránka, webová stránka a tak dále a tak dále a tak dále. Budu se na vás těšit u dalších videí a čau.